Ahoj, tady Vašek z Artisanu. Dnes si představíme Remers Top terasový olej. Ten použijete na nátěr dřeva v exteriéru i interiéru. Ideální je třeba na terasy, po případě dřevěný zahradní nábytek. A jaké dřevo je pro něj to pravé? Týk, masaranduba, modřín nebo třeba dub? Je několik výhod tohoto oleje. Já bych chtěl zmínit určitě tu, že dřevo po natření odpuzuje vodu, reguluje tak vlhkost a chrání dřevo před vysušením. Dřevo je daleko více stabilnější vůči povětrnostním vlivům. V případě, že zvolíte některou z barevných variant tohoto oleje, tak máte jistotu ochrany dřeva před zašednutím, které způsobuje UV záření. Stejně tak, jako se s ním dobře pracuje a je bezpečný, můžete ho tak použít i na dětské dřevěné hračky. V naší nabídce máme i ekologický terasový olej, takzvaně Remers terasový olej Eco. Je s minimálním obsahem rozpouštědel, neobsahuje žádné přísady živočišného původu, je bez zápachu ředidel, no a v neposlední řadě je bezpečný pro vás, vaše zvířata a rostliny. No a jaké jsou další výhody? To je jednoduché. Terasový olej je připravený i hned k použití. Nemusíte ho ničím ředit a doba schnutí první vrstvy vůči prachu je zhruba 4 hodiny. 12 hodin bude trvat, než můžete natírat druhou vrstvu, a to samozřejmě v ideální vlhkosti a teplotě. Na závěr mohu dodat jen to, že zhruba na 1 metr čtvereční použijete asi 60 až 80 ml tohoto oleje. Já věřím, že vám tyto informace pomohly a budu se na vás těšit zase příště.